Tak, moji milí, jsem v karanténě. Ne, nemám koronavir, jsem prostě v karanténě. Minulý týden ve středu jsem přiletěla do Čech. Původně dokonce o týden dříve, než jsem plánovala, protože nějak jsem si přestala být jistá, co se bude dít. Začala jsem si říkat, co když se zavřou hranice. Tuše. Takže přiletěla jsem nakonec dřív, ale protože já jsem původně chtěla přijet. Chtěla jsem přijet vlastně zhruba tenhle ten týden, teďko nějak a do Čech a vlastně měla jsem nasmlouvaný různý rozhovory a tak, který vlastně pro tenhle blog chci dělat. A všechno bylo trošku jinak, jednak tím, že jsem hodně dodělávala věci, nahromadila jsem strašně moc věcí, dělala jsem toho víc, abych mohla odjet dřív. Tak jsem prostě úplně byla vyčerpaná a když jsem přijela, tak 2 dny poté jsem vyloženě ulehla se zánětem dutin. Takže jsem skoro nemluvila a pořád jsem spala. Takže až včera vlastně jsem konečně zase od včerejška nebo od předvčerejška večer tak nějak jako už funguju konečně trošku a můžu namlouvat videa. Takže asi tak. Jinak naštěstí jste se asi podívali na zajímavý rozhovor, doporučuji opravdu s Milošem Kocmanem, s panem, který pracoval v rozvědce a předtím v komunistickém odboji a vlastně poté měl taky vlastně fungoval nějakým způsobem ohledně procesu 50. let. Dávala jsem to video každopádně na smutné výročí protektorátu Čech a Moravy. A mě vlastně absurdní na tom je, že vlastně jako ty opatření koronaviru tady vlastně v Čechách jsou takovýho rázu, že já si takhle řeknu to takhle. Byla jsem ráda, že naše česká vláda vyhlásila zákaz vycházení až vlastně od půlnoci 16. 3., protože dát zákaz vycházení vyhlásit od 15. 3., to trošku budí takové emoce, že jo? Takže asi tak, jako myslím, ke vztahu k minulosti. Takže je to dobře, že to aspoň takhle jsme posunuli. Jinak, jak mám pro vás připravené videa konkrétně ohledně toho, co se dělo v Británii, než jsem odlítala, jaká tam situace byla a jaká tam je teď, protože vlastně já mám samozřejmě jsem v kontaktu se svými přáteli, jak v Londýně, tak většinou v severní Anglii a tak dál, s Angličany především tedy. A tak vám hned řeknu, co a jak se tam děje. Já jsem vlastně, když jsem odlítala ve středu, tak jsem zrovna, myslím, že jsem to dávala nakonec jenom na Twitter, protože já nemám v mobilu Facebook, tak jsem vám tam dávala fotku z novin, kdy zrovna ministryně zdravotnictví dostala koronavirus. Den předem, to bylo úterý minulý týden, tak si šla. Taky bylo nějak špatně večer a pak vlastně se došla na pohotovost a zjistila, že toto má. Tak myslím si, že to byl zlomový okamžik, kdy Boris Johnson a vůbec vláda britská začala brát celou situaci hodně vážně. Což je vždycky v momentě, kdy najednou z těch dolních tuhýků to dorazí k vám na bydýlko. A ovšem začaly vlastně dohady. No samozřejmě už se něco dělalo. Vrchní hygienik už vlastně doporučil nějaké věci, varoval a tak dále. To jsem vám všechno říkala. Jak i klidní Britové pak začali kupovat obchody. Ale když jsem odjížděla, tak regály už zase byly plný a všechno fungovalo dobře. A pak vlastně začala ta panika teďko asi pár dnů zpátky, kdy vlastně jako by se probudila ta vláda podruhý a hlavně tak i pod tlakem dalších zemí si uvědomila, že by asi měla dát nějaký zákazy, příkazy a podobně. Třeba na rozdíl od. Já vám opravdu zvlášť namluvím video o tom, proč Británie takhle, to takhle trvalo. Není to jenom kvůli Borisu Johnsonovi. Oni celkově prostě věci řeší trošku jinak. Já se vám pokusím vysvětlit znova, proč a co si myslím, že se i bude dít. A jo, já to dám do zvláštního videa, abych se do toho nezamotala. A pak je pro mě hodně zajímavý ještě to, co se děje tady.
Samozřejmě třeba v Británii na jednu stranu lidi to berou hrozně různě. Jo. Třeba jedna moje známá se dokonce i izolovala doma od svý kočky, aby od ní něco nechytla, protože má venkovní kočku. A zároveň se tam seniori snaží třeba chodit ven, jezdit na kole. Roušky tam vlastně povinný pořád nejsou. Další moje známá, tím, že zase pak opadla ta panika, tak si šla koupit prostě pizzu a zjistila, že najednou lidi skupovali, já nevím, těstoviny, mouku. A pak najednou nebyly ani pici, začaly lidi kupovat i mražené jídlo, poté co vláda vlastně opravdu se rozhodla teď jednat. No a pak zase jsou takový, který naopak jako říkají, heleďte, musíme dbát o ty hygienické opatření, buďme disciplinovaní, ale na druhou stranu nepanikařme. Takže jsou různý ty, mluvím teď o Češích, mluvím teď o Angličanech, povětšinou. Češi mi přijde, že trošku panikaří, myslím si, ale že to je taky tím, že myslím si, tím přijde mi ty, kteří žijou v Británii, protože oni samozřejmě srovnávají opatření, které jsou v Čechách a v Británii. Ono se to nedá úplně srovnat, protože britská mentalita je trochu jiná. Brity je otázka, třeba královna samozřejmě, všechny úterní audience a také porady, kde jim prime minister Boris Johnson teďko je vždycky pravidelně, a to jakýkoliv předseda vlády vždycky chodí informovat o tom, co se děje, tak tentokrát vlastně to už omezila, nechala se informovat jenom po telefonu a teď dokonce odjela vlastně do svého sídla mimo Londýn, což je takový, na jednu stranu to chápete, protože už je vlastně, ona je taky ta riziková skupina. Na druhou stranu je to panovnice a ani její tatínek neopustil Londýn, když byla velká krize, nebudu jmenovat. Takže je to takový rozpačitý, na druhou stranu v Londýně zatím zůstává princ Charles, tedy následník trůnu a další, tak alespoň zatím to uvidíme, jak to vydrží. Jinak Britové zatím nezavřeli školy, ale je pravda, že právě už ten minulý týden na konci oni řešili, jestli budou zavírat školy nebo ne. Vlastně ne, no, zavřeli školy. Vlastně já to video budu dávat teď v pátek, já to namlouvám v noci ve čtvrtek. No a v pátek vlastně chtějí zavřít školy, takže vlastně ještě nezavřeli. Možná, že v ten moment, kdy to video vydám, tak už budou zavřený, takže radši řeknu, zavřou školy, zavírají školy. Ale trvalo jim to týden, než se k tomu rozhodli, protože byla velká debata, jestli je zavřít nebo ne. Ten tlak byl takový různorodý. No nic, já vám to všechno radši povím v dalších videích, ale víceméně se jednalo o to, protože oni vlastně jsou teď velmi brzo prázdniny dvoutýdenní, velikonoční mají Britové 2 týdny a potom ještě vlastně v červnu další týden a tak. Takže se řešilo, že třeba, že se to jakoby spojí s těma prázdninama, případně vlastně pokud to pomine, tak se zruší pak ty prázdniny, aby se to jakoby dohnalo a tak dál. Ruší se třeba zkoušky, které vlastně teď jsou a tak. Takže já vám to ještě povím v jednom videu, zvlášť takové ty různé věci, které se dějou i perličky a podobně, to bude asi nejlepší. Takže Británie se taky probudila, hlavní pro ně je, aby se naučili vlastně hodně lidí fakt si neumí mýt ruce, takové základní hygienické věci. Mýt ruce, dodržovat odstupy a podobné věci. Hodně lidí si dalo home office už vlastně předtím, než to vláda vyloženě doporučila, protože, jak jsem vám říkala, tak v City, ve finančním centru už se vlastně objevil koronavirus, takže v podstatě už jako, už když, už než jsem odjížděla, tak byly třeba autobusy i metro bylo, mi přišlo mě osobně subjektivně hodně volnější než jindy. A lidi si dávali pozor. Většinou Britové chodí, i když jsou třeba nemocní, tak chodí do práce a tak. A tentokrát častěji zůstávali lidi i trošku, když byli nachlazený doma. Takže normálně v tu dobu máte hodně lidí chrchlajících a tak v metru a autobusech. A teď vlastně skoro nikdo, což mi přišlo třeba příjemný. Takže nějaký změny jsem tam viděla, ale roušky zatím nikdo nenosí povinně. Aspoň teda v tuhle chvíli ještě. To vlastně všechno provázelo moje poslední dny v Londýně. No a pak jsem vlastně přijela, nebo vlastně přiletěla ve středu a letiště, co můžu soudit, tak vlastně nikdo mi neměřil teplotu. Letiště bylo teda hodně poloprázdný, to jsem točila v podstatě akorát, byly různý, jsou tam vlastně různý, že jo, cedule a jediný, co jsem vlastně dostala informaci, že jenom v případě, že když jedu z Itálie, tak
tak se musím dát do karantény, případně se hlásit, nebo pokud mi je špatně, tak se mám nějak hlásit. Ale ještě nebyla ta karanténa, vlastně ještě nebyly oficiálně uzavřené hranice. Když to vlastně, myslím, že o 2 dny později, myslím, že v pondělí, nebo jestli to bylo ve čtvrtek, tak vlastně pak teprve, až se řeklo, že mají být v karanténě všichni. A já jsem si, jako všichni, kdo přijedou i třeba z Británie nebo z Německa, vlastně to je ten výčet těch zemí, tak jsem vlastně jsem si řekla, že zůstanu asi dobrovolně v karanténě. A pak jsem stejně zjistila v pátek večer, že mi začalo být blbě. Tak jsem nakonec potom postupně jsem zjistila, že mám ten, víte co, zánět dutiny. Ale naštěstí jsem neměla jsem horečku, neměla jsem sotva 37 a taky jsem neměla, vůbec jsem nezakašlela, zaplať pánu za ty dary, protože normálně, když je člověk nemocný, tak se občas zakašle, ale tak, jak je ten koronavir, tak se bojíte, že jo, jestli něco není. Takže aspoň tak, no. Takže vlastně nakonec jsem půlku k svojí karantény, už mám vlastně víc jak půlku za sebou a vlastně jsem to prostonala. Takže asi tak. Jinak, jo, tady jsem ještě našla takhle, to jsem dost, to je vlastně leták, když jsem procházela pasovou kontrolou potom. Já jsem přiletěla na terminál 1, to znamená vlastně z nešengenského území teda, nebo z nešengenských zemí. Tak tohle je takovýhle letáček vlastně o koronaviru v češtině, angličtině, italštině. No, jenom angličtina, čeština, italština, ne? Třeba, no. To jsem dostala jako informaci. No. Takže asi tak, no. Mimochodem hrozně je vtipný, že já jsem tady teďko vlastně v pohraničí českým, česko-německý hranicema, na česko-německý hranici v podstatě v nejbližší německý město je asi 15 kilometrů, hranice jsou asi 8 kilometrů od centra města. A vtipný strašně je, že já jsem si teda dala ještě jako pro jistotu i dobrovolnou karanténu a těch 14 dnů. A vtipný na tom je, že kolem, jako, já nevím, jak to říct, ale třetina města, nebo zhruba pětina pracujících v tomhle městě prostě pracuje za hranicema. Takže každý den denně dojíždí tam a zpátky do Německa a nemá samozřejmě karanténu. Sice se jim doporučuje, aby nikde jinde nechodili, ale mají karanténu. No a nemají karanténu. A plus samozřejmě všichni mají rodiny a další prostě příbuzní a tak. Takže vlastně v podstatě jste, já jsem v karanténě, protože jsem přijela z Británie. Pravda, tak trochu dobrovolný, protože jsem přijela o den dva, než to začalo být jako povinný a pro nás, takže ale jsem obklopená lidma, který každý den překračují tam a zpátky hranice. Jenom jako v domě, kde jsem, tak prostě sousedka nahoře pracuje každý den v Německu, dole paní má, každý den k ní chodí tam a zpátky rodina její dcery. Vždycky jsem tam, která taky pracuje v Německu. Takže je to, jako vlastně si v ten moment uvědomíte, jak strašně je to pohraničí dneska opravdu postupně propojený. Takže, ale já jsem v karanténě. Takže, asi tak. Takže to mi přijde trošičku vtipný. A jsem zvědavá, no, jak to skončí. Jo, mimochodem, to jsou tady takhle různý ty, že teďko, jak jsme teda, budeme nosit roušky, nebo máme už nosit roušky vlastně, no, tak já na to koukám z okna zatím, že jo. Takže, i samozřejmě, tak já mám připravenou roušku a tak to víte, já vlastně nosím pořád. A teď dokonce ještě mi mamina dala, že jí kolegyně, protože jsme půjčovali stroj, takový stařičký stroj, její kolegyně, která šije pro stacionář roušky, tak jsem dostala takovou krásnou roušku, teda mamina jí dostala, ona mi ji teda dala, je hezká. No, tak už se těším, až konečně mi za týden pomine karanténa, že já si myslím, že jako nám všem nepomine karanténa za týden, to bude trvat ještě dlouho. A to jsme si teprve na ní zvykli a naučili a masky taky budeme nosit určitě ještě několik týdnů, možná měsíců. Takže to si myslím ještě, že využiju. My všichni využijeme. Takže jsme půjčili ten stroj a mamčina kolegyně teda šila ty roušky pro ten stacionář. A já musím říct, že to je asi jeden z největších, já bych dokonce řekla, že jeden z největších činů v rámci koronaviru je to, že jako ta dotyčná, že vůbec jako
na tom stařičkém stroji, že ty roušky ušila všechny pro ten stacionář, tak to si myslím, že jako je super. Úžasný. Ne, já musím říct, že to je pozitivní věc, protože vlastně to jsou učitelky, které vlastně teď mají relativně volno, i když oni upravují dětem úkoly, co vlastně dostávají, že jo, a úkolují je na dálku přes internet, tak i přesto jako je fajn, že vlastně některý jsou aktivní a šijou roušky. Já bych se taky ráda zapojila, ale jsem v karanténě a neměla bych vlastně na nic co deven sahat. A i když já si myslím, že teď, když už jsem přežila ty dutiny, že už snad nic ve mně není. Teď už si musím jenom posílit imunitu. No, a takže, popravdě řečeno mezi náma, já se myslím, že na tom stroji jsem šila dvakrát v životě a já jestli si budu šít roušku nějakou další, tak já si budu šít v ruce, protože já se na psacím stroji, šicím stroji permanentně přišívám ruce, prsty, všechno, jsem levá. Tak, co jsem ještě chtěla říct, jo, držím vám palečky, ať to všechno zvládnete. Já myslím, že ta týdenní karanténa je fajn, ale to se dá přežít, ale já se trošku bojím, že tu karanténu, že to bude několik týdnů, možná měsíců a pak to bude asi těžší. I když si myslím, že musím říct, že se mi vlastně hodně líbí, že lidi jsou, přijde mi, že jsme hodně jako národ takový jako disciplinovaný docela. Jasně, je pár jedinců v parcích a tak dále, který popíjí třeba víno nebo se slukují. Ale jinak mi přijde, že to docela dáváme. A myslím si, že když se budeme takhle zodpovědně chovat a tyhle ty podle mě úplně primitivní pravidla jako dodržovat, tak to zvládneme. Jako mně dokonce přijde, že to je taková soft forma krize, protože vlastně ty omezení, které máme životní, jsou nepříjemné a samozřejmě ten dopad na tu ekonomiku, to bude těžký a tak to určitě to nechci zlehčovat, ale jinak si myslím, že je možná dobrý, že nás to vlastně donutí jednak víc času trávit vlastně třeba i mimo internet, venku, zajít třeba do parku, což normálně člověk podcení, když jde jenom do práce a zpátky. Taky mi přijde, že je lepší vzduch, jezdí méně aut, že jo, protože prostě se tolik nikam nejezdí. Venku je méně lidí, vlastně, jo, šijou se najednou roušky, že jo, konečně se dělají nějak, jako řeší se konečně věci, neřeší se, jestli má být někdo, jestli někdo je fluidní nebo 59 pohlaví, ale řeší se fakt, jak přežít. Ale si myslím, že to jsou ty základní věci a jako pokud nás tohle to naučí, aby jsme si pořádně myli ruce, protože jsou fakt lidi, kteří si po záchodě neumyjí ruce, takže já jsem ráda, že to naučí lidi mýt si ruce, zakrývat si pusu kapesníkem, když kašlají, nebo nejbože ještě zívají a tak. Prostě takovéhle věci jednoduchý, nebo i nasadit si roušky, nebo mít je připravený pak třeba v kabelce permanentně, kdyby se něco stalo. A vůbec takový to vlastně, jako aby jsme si uvědomili, že všechno to, co máme, je vlastně ohromný blahobyt. Jo. Jako vemte si, máme krizovou situaci, ale kanalizace funguje, vodu máme, žádný blackout, zatím máme prostě elektriku, jako není válka, nemusíme mít žádný zatemnění, prostě zatím nás nekontrolují policajti třeba jako na ulicích, jako nemusíme mít propustku, že jdeme třeba do parku se projít a tak. Takže zatím bych řekla, a svobodu slova máme, to nám zůstává, takže zatím jsou to jenom takové nepříjemné omezení, ale je to podle mě taková spíš velmi jemná příprava na nějakou skutečnou krizi a možná je dobře, že to zažíváme, takže já jsem svým způsobem vlastně trošku ráda, myslím si, že nás to zase zasadí zpátky pragmaticky do toho života, ze kterého bych řekla, že jsme už poslední dobou trošku jako utíkali pryč. Takže tak, já to, ještě to zase vykecávám, co už ani nevím. No to víte, to já jsem o tom všem takhle zvažovala, když jsem tak jako ležela a permanentně v podstatě žila v přerušovaném spánku zhruba 5 dnů, 4 dny, 4 dny jsem v podstatě jenom víceméně jsem vždycky probudila se a pak jsem hned usnula. Takže tak se musím vypovídat, už mi to chybělo. No nic, já vám jednotlivý témata rozeberu konkrétně. Jo, ještě vám řeknu takovou vtipnou věc ohledně Němců, jak tady jsou ty pendleři. A vlastně Češi jezdí do Německa a teď samozřejmě mají masky. Tak oni, představte si, že si v těch továrnách a tak, kde oni pracují, tak se jim Němci smějou, že nosí masky. A já se musím smát zase Němcům, protože oni vždycky byli takový disciplinovaný národ. Ale já jsem si už všimla už zhruba před nějakýma 13 lety, když jsme s nima dělali jako projekt, že se to začíná otáčet a že my Češi začínáme být víc disciplinovaní než oni. A tak, takže a jako
No, prostě to je, to vám ještě když tak rozvedu v jiný videu. Prostě, jo, Němci, no, tak ty to berou těžce. Mimochodem, ale ne Němcům, jo, tak třeba oni mají teda taky tady mezi kousek je Bavorsko a tady třeba Valcesen, což je kousek městečko, tak oni vlastně mají vyhlášený taky vlastně zhruba do toho příštího týdne, že mají taky takový jako krizový stav, že se nechodí na radnici, jenom že se musí předem volat a takový. Ale nemusí nosit roušky a mají jenom jako doporučení pro starší lidi, že jo, a takový ty hygienické věci a tak. A říkají tomu teda korona pandemie, koronavirus pandemie. A to my taky vlastně tomu říkáme, ne? Nevím, proč to říkám, no to je jedno. A zajímavé na tom bylo, že vlastně teď je přemýšlím 10. 15. 10. měli v Bavorsku volby do místních těch, jo, takže jsem si všimla, že ve Valcesenu to vyhrál zase ten stejný starosta z CDU. Neuvěřitelný procent, to skoro 70% CDU, ty jako CDU jede tady za hranicema. To se nezbavíme. No jo. Tak ty se smějou nám, že máme masky, no. Však oni se brzo smát přestanou, protože kdyby totiž taky nosili masky a přestali by se smát, tak by na tom nebyli xkrát hůř než my, protože my si sice stěžujeme, že jsme na tom jako, že děsíme se, že to přibývá, ale já bych řekla, že máme velmi dobrý čísla, když to srovnáme se západní Evropou. A jako myslím si, že jsme to chytli velmi včas. Je teda jediný, co Andrej Babišovi a vládě zazlívám, je opravdu ten způsob komunikace, protože probudit se a zjistit, jako, že jsou všichni v karanténě, nebo že už nemůžete do obchodu, nebo je takový to, že oni dávají zákony, vyhlášky zpětně, jo, že prostě, nebo ve 2 v noci má vláda to a místo, aby to dala těm lidem, aby se připravili, jako velmi chaotický způsob komunikace. Ty opatření jsou správný a s těma souhlasím, ale ta komunikace zbytečně vyvolává paniku. A pak člověk je překvapený, že nakonec vlastně tam mluví rozumně a pragmaticky a v klidu, bez vyvolávání paniky. A Jan Hamáček, který teda, jestli někdo, teda to by, v životě bych to do něj neřekla, ale evidentně prostě on je hold opravdu krizový manažer, no. Protože suše jasně jedná a to je přesně teď to, co je potřeba. Jestli ČSSD opravdu zůstane ve sněmovně příští volební období, tak to bude hlavně, možná jenom, ale hlavně díky němu. Překvapení, ale i v takových časech prostě člověk od nějakých lidí, od kterých to nečeká, vidí něco. Takže já jsem docela spokojená, musím říct, z toho, jak se vyvíjí situace v Česku. Svým způsobem jsem spokojená, jak se vyvíjí v Británii. Ale k tomu vám řeknu něco jiného. Já něco příště. Já vím, že jsou to 2 rozdílné věci. A obě země to pojaly úplně odlišně. My jsme naopak jedni z prvních, kteří dělají různé opatření, a Británie zase úplně poslední. Takže. Ale já si myslím, že se z toho vysekají obě země, ale jako Británie to bude větší jako legrace, my tady jsme takový jako teďko tady suší. Teda víte, co já tady všechno hodnotím, ale v podstatě jako já teď nejsem Janina z Londýna, jsem Janina z karantény, tady ještě ze Sudet, takže já tady akorát koukám na všechno z okna, jo? Jenom tak, abyste věděli, takže to je jedno. Ale už nebudu, už se mi blíží konec karantény, já hlavně už jsem zdravá, takže uvidíme, co bude. Tak jo, mějte se hezky, moji milí. Už tak je to dost dlouhý. Mějte se hezky, držte se. Udržujte si pozitivní mysl. Prostě myslím, že jsme s těma opatřeníma všema začali docela včas. A já myslím, že to, že chodí lidi disciplinovaně v masce a tak, že to právě díky tomu dáme. Takže a díky dalším věcem. Takže pozitivní mysl je půl zdraví, to bych skoro řekla. Vemte si červenou mikinu na sebe, to prý je teď pozitivní znak. To prý teď znak. Já mám vlastně červenou masku, tak já mám za sebou červenou. Jo, teď jsem obklopená červenou, takže jsem in. To je hrozný, já obklopená červenou, ale co se dá dělat, no. Tak jo, hezký den, pozitivní mysl vám přeje Janina z Londýna. Momentálně Janina z karantény, momentálně Janina tady z česko-německého příhraničí. Mějte se pěkně, držme si palce. Já myslím, že už jsme tak trošku na cestě z té růzy, i když to ještě podle mě pár měsíců potrvá, ale bude to dobré. Pa, pa.